18 let. Jmenuji se Věrka, je mi 18 let. Chci se kuchařku. Hledá hlavu, mám ráda vodu, vařím. Nervózní. Ano. Ahoj, já jsem Monika. Věřím hrozně Boha. Cože jsi načatá? A chtěla jsem tě zeptat, jestli jaký věří Boha. Cože? Jestli taky věří Boha. Boha! Manitu! Tak možná v toho svýho. Lenka. Lenka to je. Dál. Ráda vařím. A peru. Peru! Ty ráda pereš? Do pračky? No. Nebo na valše? Pračce. Pračce. No. Zajímavý koníček. Co s ním děláš, když se pere? Kočku má doma. Kočku! Vláďa A překope. jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. Hele. Do něho. Jurský svět. Řádně. Zánik říše. V kinech od 21. června. Omenka, vy To nejlepší nakonec! Tak, Mirko! Vy jste mě udeřila. Já se jmenuji Alžběta. Alžběta, už to méně cílá, že jo? Měla jsem se narodit královnou No to měla. a nevyšlo mi to. Kočku mám doma. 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 Kočku má doma. Kočku doma. Kočku! A jaký se ti líbí kluci třeba? Kočku mám doma. Mourovatý. Šipte tahat. Hele.